Připravuju se momentálně na závody v naturální kulturistice, které budou někdy na přelomu října a listopadu. A k tomu cvičení jsem se dostal vlastně skrz asi všechny možné sporty. Vlastně odmala jsem dělal fotbal, potom jsem dělal basket. A vlastně součástí toho basketu byla i nějaká silová příprava, teda aspoň pro mě. A tu posilovnu jsem si tímhle takhle oblíbil. Ta idea toho, že se zúčastním té soutěže teď na podzim, tak to mě vlastně vedlo určitý těžký životní období, který jsem si prožil minulý rok, kdy vlastně tady v tomto období okolo května, června, prostě v letních měsících jsem na to byl docela hodně špatně, co se týká i zdravotní, i psychické stránky. Vlastně strašně dlouho jsem přemýšlel nad tím, čím to je, co dělám špatně a tak. A potom vlastně jsem si uvědomil, že si musím vytyčit určitý cíl, který budu následovat, takže jsem se rozhodl, že se zúčastním té podzimní soutěže. V naší škole byla nějaká chřipková epidemie, jakože střevní chřipka, takže většina lidí vlastně zanehla 1-2 dny a prostě potom už byli vlastně v pořádku, nějak se z toho vyhrabali. A u mě byl ten problém, že jsem se cítil vlastně pořád špatně a ty věci, které mi předtím dělali, nebo nespůsobovaly problémy, mi pořád dělali špatně, pořád mi prostě bylo divně, i když jsem si přemýšlel, jestli to třeba nenalhávám. Bylo mi jakože špatně od žaludku většinou a motala se mi hlava třeba, nebo měl jsem nějaký noční můry, prostě nespal se takový, všechno možné dohromady. No. Jsem chtěl jet s přítelkyní do Vídně vlastně na výlet a vlastně cestou v autobuse jsem prostě omdlel, úplně odpadnul. Takže v té době se to začalo nějak řešit, že jsme navštívili vlastně doktory, prošel jsem všema možnýma vyšetřeníma, nepřišlo se vlastně na nic. Tak já jsem vlastně hodně četl tady v tom období, protože vlastně bylo léto, bylo na všechno spoustu času, takže jsem četl všechnu možnou filozofii, psychologii, různé články o zdraví, všechny možné alergie, viděl jsem na sobě všechny nemoci světa, jak to tak prostě bývá, když se snažíte něco zjistit, že vidíte na sobě úplně všechno, takže to jsem si taky jako takhle prošel. Životní nějakou filozofii, tak jako snažil jsem se samozřejmě vzít to z toho pozitivního konce, což tady v tom těžkém období není zrovna jednoduchý. Když vám to tak každý říká, že máte myslet pozitivně, tak je to strašně těžká věc tady v tomto. Ale snažil jsem se prostě nějak to překonat a ono jako čas všechno nějak vyléčí. No. Samozřejmě potom jsem zjistil, že ty moje zdravotní problémy byly způsobeny vlastně lepkem, takže momentálně držím bezlepkovou dietu, což vlastně znamená, že jsem vyřadil, dá se říct, všechno pečivo, všechny těstoviny, no, pizzu, těsto, tady ty věci, všechny vlastně věci, co jsou z mouky, mysli, tyčinky, ovesní vločky, tady ty věci. A trvalo mi strašně dlouho, než jsem na to přišel. Vlastně, nevím, půl roku jsem prostě se snažil zjistit, co se mnou je. Oběhal jsem všechny možný doktory a vlastně na nic jsme nepřišli, takže to byla vlastně taková samoléčba z mé strany. No nejtěžší bylo jako zachovat si nějakou pořád dobrou náladu, nebo nevinit lidi okolo sebe za to, jak se cítíte a samozřejmě najít nějakou jako pořád energii do toho života. A nejtěžší samozřejmě prostě každý ráno vstávat s tím, že vám je špatně, není to zrovna ideální pro to, abyste vytvářeli nějaký hodnoty nebo prostě nějak fungovali. No a prostě věřit tomu, že prostě časem se to zlomí, že? To byl asi takový základ, hlavně jako nesvěsit hlavu a nějak úplně nevzdat všechno, že? No původně jsem do toho šel s tím, že bych se na tu soutěž chtěl prostě připravit, už jenom kvůli tomu, abych prostě překonal nějaký překážky, zažil si tu atmosféru, prostě celou tu přípravu. A teď momentálně teda jsem v takovém rozpoložení, že bych to tam chtěl samozřejmě prostě nějak vyhrát, protože fakt makám a snažím se prostě do toho dát všechno, takže ty priority se jako časem nebude mění. Takže snažím se do toho jít prostě s největším očekáváním. Uvidíme, jak to dopadne.